Já bych vám tady rád představil zajímavou sbírku. Je to sbírka gekonů rodu Hemidactylus. Gekony jsou takové drobné ještěrky, speciálně druhy náležící k tomuto rodu. Jsou schopny šplhat po hladkých površích, jsou schopny žít synantropně, to znamená ve společnosti člověka, jsou schopny šplhat po stěnách, pokojů, po stropech a žít třeba i na fasádách domů. Toto je jedna z takových, bych řekl, největších sbírek gekonů rodu Hemidactylus v Evropě, možná i na světě. Je to práce celé generace zoologů, kurátorů herpetologických sbírek zoologického oddělení, kteří jezdili na Balkán, do Středomoří, na Blízký východ a ty gekony sbírali. A oni si mysleli dlouhá léta, že vlastně sbírají jeden, dva druhy široce rozšířeného běžného druhu, který se jmenoval gekon turecký. A věřili tomu, že tento druh, jak jsem předeslal, protože žije v blízkosti člověka a dostává se i do různých jeho zavazadel nebo do nákladů, tak byl rozšířen docela široce po celém Středomoří, odtud byl zavlečen třeba do Ameriky, do Jižní Ameriky, do některých dalších oblastí. No ale potom jsme si všimli, že v některých oblastech jsou tady přece jen rozdíly ve zbarvení, ve velikosti, v ošupení těch zvířat, tak nám to začalo trochu vrtat hlavou, začali jsme se jim více věnovat a poznali jsme, že tam skutečně bude něco zajímavého, že se nejedná o jeden druh, ale minimálně o řadu poddruhů a možná i druhů. A velice nám pomohl současný pokrok ve vědě a výzkumu, především molekulární metody a naše molekulární laboratoř, kterou máme v zoologickém oddělení, protože jsme si mohli ty naše představy, hypotézy začít ověřovat díky těmto moderním metodám. Skutečně jsme odhalili, že se nejedná o jeden druh, ale o celou řadu, skutečně o celou velikou skupinu druhů, forem, které jsou různě rozšířeny a různě se dostaly po světě a díky izolaci potom se tam sami vyvíjeli v prostředí, které teda vedlo k jejich speciaci a k jejich druhovému rozrůznění.